Connected. Channel switched. Channel switched. User entered your channel. I hope. Channel switched. Hazar. No koukal jsem, díval jsem se, že tam blikáš. Pozdravuje tě má žena. Nemám čokoládu. Že taky zdravím. Já tebe taky. Co berem, Arkusa? Asi jo. Vím, že sklapky jsou na hovno. Já vím, no tak co naděláš. Klapky jsou k hovnu. Klapky jsou k hovnu. User joined your channel. Stejně nechápu, jak to letět, ty vole, pěkně to namaloval, no. Jo, super. Nazdar, letající kamarádi. Nazdar, ahoj. Nazdar, Jirko. Ahoj. Bonzoj. Nazdar. Nazdar. Čau tě. Dneska je trénink na obcovatačky a fazolové odbočky. Ano, ano. Stromek už mám, zvířatka taky. Policajti tě nechytlí. Švajčiarský policajti. To kurva, kde, to jste kde kradli, vole? On na otočke v pondělok. Jsi neviděl ten tu fotku? Viděl. Že vraj nějaký smrčok si tam vyhliadol, tak tam pristál a potom zletěl dolů. Dal si ho do toho randiaku aspoň teda? Keď vám budu chýbat nějaké jedličky na lisej, tak sa pozri, či odtiaľ Arkus neletí vzadu naložený stromek. V případě už vím, proč vypadá smrk tak vyholeně, vole. Fazol chodí každý rok s Arkusom na stromky. Hele, dneska na stromky půjde někdo jiný. Já ne. Já už stromek mám. Na jaké stromky? Tam žádné nesou. Ale já myslím, že dneska bude někdo na stromka. Jako
chlapci, pôvodne som tam mal nakreslený z Lugána stromček, že Task mal tvar stromčeka, ale boli tam také desné sedlá, že to som vám nemohol nechať. Mohol nechať vanoční Task. Ale také crossingy tam boli, že to ohubu. By som musel hodne zdvihnúť tie základne, aby sa to dalo proti vetru preletieť. Ale zase je tam veľa vody, bude kde dávať polia. No bude kde plávať. No ja tuším, že už sa tady pár lidí rozseká a vím asi kde. Kde? No, na druhém ramení. A prečo? Tam to vôbec nie je potrebné sa trepať do kopcov. No jasné, ale to víš ty. A niekto iný ešte. A preto je tam tak natiahnutá modrá čiara, aby sa tam niektorí po modrej čiare trepali však. Na schvál to. To není náhoda. To by tam bolo 15 otočných bodov, kde by si ty čary namaloval tak, jak sa to má letieť. No ale to zase není špatný napad. Blbec. Víte, kde bys to dal z vrcholku k vrcholku. Helmut Račinský. Teplý, teplého brata, kde má Helmut Kurník? Jo, Eriku, ja som si pošiel to tvoje IGCčko s tým. No. On sa te pekne držel, ty vole. Kde? Kedy? No v tú středu. No však jasné, však. A není to pravidlem tak nahoru už? Jo, ale to bolo skoro celý led, ako. Ale a všimol si si aj dokus, si si pozrel v reálnom čase? Jo, ja som si dával task time a pak som si dával start time. Keby si si urobil IGCčka a pustil si si, tak tam si zistil, že tam som spomalil, aby ikonku kilometer som ma stratil a potom som až odbočil. Som ho tam vydrbal a točil som posledný otočak minútu neskôr ako on, 100 metrov nižšie a bol som doma minútu skôr. Jo, jo. To preto, že stratil moju ikonku. No to sú ty tvoje fígle. Spomaliť, aby zvieral. A jo, ale tak to sú vemena, tak sa to nelítá, že jo. Tak to je, čo si musíš robiť, keď kurva letíš a on je nad tebou, že mu kontroluješ podvozkovú túto šachtu. Vem si vrtačku a navrtej mu křídla. Však ja už som pripojený. Myslíte, že Ruda príde? To kvôli nemu som dal toľko jazier, kurník. Ojej, Ruda to je nespocený už teď. Vodohospodár z Liberce. A Hans co, ten tež radši nejde? Ten si inštaluje 17. monitor, kurva. Nemá XT Solar, ten má problémy s monitormi, lebo ich tam musí mať jak vo Veline v týchto Dukovanoch. A Rum nepřijde? Neletel ani včera batoh, neviem prečo. Možná je pozitívny. Ja som Blubošovi písal, že predpokladám, že vyrába Kondor 4, ktorá bude zcela zdarma pre všetkých a bude vynikajúca. Jo, pribyli nejaké story. V úterý. Jo? Jo, kluci sa si říkali, ja som tam nebyl. Áno, smerovka zase nedoletelo 700 metrov. Aha. A dneska zase mu bude blbie, bude mít horečku, no jasné, dobré. Tak, mám to všechno? Svačinu, rum. Rum ne. Ty vole, som si zobral skin, že bez skinny cup. To ja je, taky. To je rýchly skin. Ja som ho vzal taky. Tak je to rýchly skin. Teoreticky by to mal byť najrýchlejší, najnovší lak. Áno, teoreticky jo. Strejdu, mám, mám. Jo, za hřbetem Michal Ondraček niekde se švagrem, tak doufám, že sa zgrcáte, vole. A nepozeraj sa hore na mraky, lebo nevydrží ani po prvú otočku. Ja som to tam videl. To bolo dobré, že? Ja som mu teď ešte psal do videa, do komentu, ať teda fakt nepijú pokaždé, když zvednú hlavu, vole.
To by som bol veľmi opatrný, by si tam mali dať tie mini štamprlíky 0,02. A nebo ať si to pustí spomalenie. Večer, ahoj. Čau, Lubo. Hey, Periculoso Sport Jersey. Si cestoval vlakom, ty vieš, čo to je? User joined your channel. Ovečko, vieš, čo to je Periculoso Sport Jersey? Něco mi to říká jako, jo, takové, ale je to i tak. Ne, nevyklojvajte sa i z okon. Tak to z okon, z okien, ty z okon. A nebo s okem, s okom. Okon jazdí vo Formule 1, kurva. Ne, nevyklojvajte sa. Nebo jak to bylo. To vždycky, když jsem byl vlakem do Tater, tak jsem celou cestu četl tohleto. Aha, Periculoso Sport Jersey, tak dneska tiež sa nevykláňajte, lebo vás talianské jedličky vyšvíhajú po ksichte. Čago, chlapci. Horal z Itálie prišiel. Buongiorno. Ešte príde N31 určite. A každý, kto doletí, dostane pizzu na letisku v Lugane. Piču, jo. Tak já nechci tu zemelinu teda. To já dostanu dynamika. Že by som si dneska pustil XC Solar. Hanzi, a myslíš, že už mají Jirka nastartovaný velín jako s těma obrazovkama? A ten trucuje, ten jde nebyl vůbec. Tak si mu zakázal sa vozit za tebou, no, tak už nelietá. Má, no. Máš klídy, chlapec. Primák taky ve středu nepřišel, to nám to jde teď. Středu boli klapky, na čo by chodil? Vlastně na batohu včera. Našli jste jí to plno? No, ale no. Nechápu, proč to tam dál. No, taky to ne. Vycházela mu vzdálenost, že jo? Si beru pilota, tak ten se ztratí po sere, co já mu přehuji. Počkej ty vole, to bude smradu v kabině. To ten druhý pilot nebo to? No, no já taky samozřejmě. Ty máš plinky, to je v pohodě. No. Hanzi, tým pádom poletíte dvaja, vieš, jak sa hovorí, viac hlav, viac rozumu. No jo, už to vidím, už to cítim, kříži tak. Zdravím, pánové, ahoj. Čaume. Máš ferneta? Ferneta ne, víno mám. No, tak, no, to budeš nebezpečně, jak nejseš hodně. A vína bylo dost, je to dobrý.
Lék jako medzi kopcami v pohode, neštrajkujú v lekári. Ne, ne, pekné. Iba tým pajtrem. Kurva, som zapomiel, už som sa nás podíval na vej. Už majú vypité kus. Takže první půlka? První půlka plášky. Môžu ti to písať do komentárov na YouTube. Panák. To sa tam měl dát ten pomalý režim. Čeče, pustil jsem si na YouTubeku nějaký reál a přesně jak Martin. Měl to na Mergli. Ty vole, a zase jsem kroutil na palici. Říkám, už ani na tom YouTube to není. Úplně jsem si, Martěj, na tebe vzpomněl. A já to nebyl. No jo, ale Merkle mu lítala úplně stejně. Ty vole, točíme 3 metry, jo? Vaša, jak jsou Vianoce, tak vám to prajem, ne? Tak díky. Ja viem, že Hanzovi by sa to zapáčilo až od 7 metrov, ale... No, každý hovno by točí. Kurva, Luboš, ty by urobil tú zatáčku skôr. No, taky som kúkal. Pamáš po pravom krídle, dúfam, že sa teraz spoja, debili. Dvoje vleky milujem. Poď ovca. To je tým, že ty máš 205, kurva, silnejšiu. A ešte som chvíľku hovoril počas rozbehu a na kontrole mám brzdu, takže som ho brzdil na zemi. Lebo tak formáciu vo vleku som už dlho neletel, čo teraz? Dávam brzdy vo mne, trošku dostúpate. Ty vole, stereo vlek, dve vlečné mám. Dobre, sme pod vami 50 metrov na brzdách. Máš to, Marťas? To mám. A šel to? Ja som šel pryč, ja bych tady otestoval ty kopečky, čo nebudem točiť, kurva, na kopcach. Myslíš, že nejaké kopečky vyrastú po trase? Za ten čas, kým poletíš? Práve že ne, zkoušet, tak to je, jestli to bude dole. Aha. Ty ešte nemáš vánoční stromek, co? Ne, nemám. Já to mám jednoduché, jo, vytáhnu z toho hostině. Tome, co tam chystáš na pondělí? Už to tam je? Dobré, já se pak podívám. Je tam Alklas Slovinsko, ale jako nížený. Jo. Silný počasí, silný podmínky také. Ať si každý vybere skoro 300, asi 280 plus minus. Bez mraku nebo 8-8? mraky jsou tam, je tam asi 8-8, ne. Ale je tam hajk. Hanzi z Plzně čakaj 10-8, kurva, jakých 8-8. Že Honzo, já dělám počasí vždycky dobrý, Honzo. Že už jsem doma, takže jako asi se podívám na vás. Jo, pusto, já mám odpolední, tak se podívám. Dobrá. Ne, počasí je pěkný. Neletíš, jo? Letím, počasí je pěkný. Vždycky, keď to neletí, počasí je špičkové.
Je to my tak? Jsme tě už otrhlili. Druhý den říká, že jste mě milý prdel, že jo? Jaké pekné krkonoše tu Miloš dal. Hanzi, čo tam hľadáš? Kapu si do očí, letím na autopilota. Sa nepobil, nenakvapkaj si to do krku. Co hľadáš do očí, Honzo? Kapky. Jo, kapky. Tereku, pošlu ti fotku, jak jsem nalít kolmo na dveře s tím okem, kterým jsem byl. To uvidíš něco. Na dveře. Hanzi, ty jsi vrazil do dveří někde? Manželka furt, idiotský zvyk, nechat dveře na půl do koupelny. No a potně, a já jsem jí mockrát říkal, že to přijde, no taky to přišlo. Teď, když jsem byl s Vokem, tak druhý den kolmo, to byla šleha. Dneska jsem si udělal selfiečko, člověče, z toho. Hanzi, to ona nechává náschvál, aby se ti to stalo. Hrůza. Jsem rád, že jsem nešel na šití ještě. A to byla půlnoc, jo. No nic, tak jsem úspěšně vyklesal 200 metrů. Ty vole, Eriku doprava, jo. A jsem v prdeli. Tak od svahu, kurva, čo mám robiť, jako proti svahu točiť? Jak vás to učili vo dvore? Ku svahu točiť? Točí proti svahu. To jim Eriku nevysvětlíš. Ty klidně otočí prostě do svahu, jo, zaboří se do něj a jim to úplně jedno. Jo, Honzo, já mě netočím doleva. Doprava bych si vyvrátil ruku. Si vždycky vzpomenem na tu soutěž, co ještě v jedničke robil Marcin Maj. Robili soutěž, no, už jsi tady, koukám. Zakázané se točit doleva v tasku. Fakt? No, normálne to kontrolovali IGCčka, to bola len sranda. Niečo pre Hanza, ako stále nad tým uvažujem, že takú súťaž ešte no, urobím. A to by ma Janko vykastroval. Janko, pas už máš? Letíš na Nový Zéland, kurník. Budu človeče asi potrebovať dvakrát letieť mimo, pretože... Protože ty vole, včera kedy měla korona, až tak tam budeme muset.
kedy tam, vole, kedy tam chceš letieť ako mimo? Ale niečo, niekde pred Silvestrem to spatlali. Že má karanténu do 26. tak je všechno nejaký zborcený. A zas bych o ty 18 metrovky nechtěl přijít, no. No, jestli to fakt kluci vezmu vážně, co zvednutá hlava, tož tam prlá, tak nedožiju... Tak už jsou doblity, hej. Tak nedožiju ani startu, ale... Však si šiel na svah, čo sa na svahu potrebuješ pozerať hore? No, protože už sa dívam na sebe, na ten svah. On sa nepozerá hore, Jadeko. On jenom klopí furt. Zdravím tě, Jadeko, vidím tě. Prudko to tu dává, ale mi varios ohnutou ručičku mám. Jo, jo, taky. A směrovka už leze do hry, tak to bude koniec joinu. Ještě má čas. Vieš, tam sa môže stať hocičo, tam ho môže server kiknúť, ja neviem čo, toto lozenie na poslednú chvíľu, to... Tak víš, ako to má s týma kozama, on to musí ešte zavriť. Ty vole, tak nech ráno vstane o 20 minút skôr a posunie si celý deň. Dobre, ale ty kozy nestávajú už. No jo, ale ty všetci, že na tej strašnou dobu, tak neviem, proč má s nima problémy. Hanzi, príde na tým spík, môže sa ho opýtať. Prosím ke. A možno opatruje susedkine kozy, vieš, čo ty vieš, čo on tam pasie. Sousedka musí mít hrozný stádo teda. Poslouchá vás malé a říká, že někdy rozumí, někdy ne, prej. To je dobře. Já mu to pustil teď ty řeči. Do který chodí? Do čtvrtý. To je tak. To je gynekolog. No, někdy by si se divil teda. No. Spiku, ahoj, zdravím všichni, či ještě nebol? Ještě ne. Ještě ne. Luboš, tvoj kamarád je tu zase. Se sučil německy ještě na starý kolena. To bylo já. Fuj, 3,7. Dobre. Kurník, tak točím 3,8 ľavu a Hanza nikde. Aha. Vidíš, Lubošu, aj ti radí. Ty? Čo vy spolu máte dvaja? Nič. Sa nejak sa ťa drží, porovnáva si výsledky s tebou. No sa usmieva, ja pusinku mu pošli, kurník.
Takže pozdravíme Vanu, Michala, kým je triezvý ešte. Myslíš? A Jirka si našiel 4 metr. Kdo je tady trezlivý? Michal Vana. Jak to? Dneska na Latíně. Dneska len čubí, dneska robí strejdu. No tak to není trezlivý. Já jsem mu pro manželku poslal adresu s puclema, tak možná skládá pucle. Otestoval kopečky. Čo ti priniesol test? Dám si restart. To, to sme strašne prekvapení. Ty a restart, to sa snáď ani nedá. Z letište myslím, ako s vlečnou. Počkej, musím vytáhnuť podvozek, dôležité úplne. A tu je na začiatku drahý mrak. Hlavne ten podvozok vyťahni, aby si nedopadol ako Jirka Suchomel v Žiline. Už ho mám, už je venku. Podvozok, no je venku. Pro zajímavost toho letiště, to je tam pod tím lesíkem, takový ten pruh jakoby pod západním svahem? Na druhé straně za kopcem. Ty ho hledáš? To si zřejmě taky někde nízko. Jsem, ale tak je dobré to vědět. Dneska si ho prezrieš možno i viackrát. Máš zakričované, Jirko. Co? Jo, promiň. Fidel už vyrazil. Skúšam, skúšam. Vyvála Kuba, Fidel jedeš. Mr. Flatter ešte len na vlek ide, máš čas, ujdeš mu. Ako mluvíš? Lugano, stacionné. Môžete ísť aj rýchlikom. Štart je na vlakovej stanici. Thank you.
kurňa, blbo sa točí s týmto tučným mazmekom. Co myslíš, tučný mazmek? Však duáš. Ja som to tak rozbiehol, že som prišiel o křídlo, no to je paráda. Ježiš. To zhledal letiště. Chvála Bohu, si neodštartoval, ak si to môžeš dať na bečku. No, tak dobre, no. Jirko pôjde v 9. To je škoda, tak sa to mňa pekne rozbiehnuté, no. Tak pekne nie, keď ti krídla odpadávajú, kurník. S trupem to neodletíš, tak no. To vyskúšaj, zober muchu, utrhni jej krídlo, kurva, nepoletí, jo. To máš to samé. Z toho Friedlandu samé flutre chodia. To nedíval som sa na rafičku, to byla chyba. Na rafičku? To je iné jak v aute, tu ťa odmerá rovno prúdenie vzduchu, ťa odmerá, že ideš moc rýchlo. By mali zaviesť za valtách, prekročíš rýchlo, zodpadne ti koleso, kurva. Dvere. To by ovca jazdil stále bez dve. Ne, ja jezdím pomalu. To by byli všichni jak v buginách, ne? Veropáne sa ti to proste neodpúšťa. Policajt vždy schovaný za stromem, to je vhaj toto. Policajt futer. Tak ten je schovaný za křídlem. Hans vyrazil. Hansi, go, go, go. Ajde pak. On zase z první? To jsem jen překročil 13 stovek. A upadlo ti krídlo? To teprve přijde. Ale měl jsem zavolat Jirku Adama. Aby se nemuckal, když má Alpy. No má dneska Jirka romantický večer? To on nemá furt. To je průser, když jsi na starý kolena zamilovaný. Hanzi, máš tam 2 hodiny na reštart, ale pozri sa aj na tieto, na presýpacie hodiny na rukách, koľko je. Takú odpolední siestu, taký odpolední siesty italskou som urobil, aha. Kurva, zas ti briefing robila manželka, ty o ničom nevieš. Tak vždyť nevidí na jedno oko. Aha. Tak hodiny, teda minuty nemusí vidieť, ale hodiny by mohol. No, měl jsem ho den akorát zdravý. Hanzi, já jsem měl tež nedávno levé oko. A to je levý, takže a letíme u skály, že jo? Hanzi, poletí se aj naspäť, můžeš využít pravé oko. No, to poletím po druhých svazích, to se ponese dobře. Ešte ti môžem, Hanzi, poradiť leto na zádech, to budeš mať svah na správe. Hanzi, stačí sa opýtať, my ti vždy radi poradíme. Ale Hans to ví. Takže ste dobráci. Tam vyčkáva na Romana, poletia spolu určite, alebo na Helmuta, dvaja, čo budú točiť doprava. Nezapomeňte to sprovokovať, jo, letím 250 a tak. Thank you.
User joined your channel. Ahoj, zdravím všechny. Čau. Ahoj, zdravíme tě všichni. Ahoj. Roman, jak to je s těmi kozami? Tak kterýma? Byla velká debata. Sousedky. Jaký má sousedka kozy? Já nevím. Tam já nechodím. A nepovídej, prosím tě. Nemůže, nevím. Marcela sedí vzadu a město strejdu. Nevím, co mají v chlívku sousedí. Tam jsem nebyl nikdy. A tam nejde o chlívek. Povídej. Já nevím, tam já neznám sousedy, co tam mají. Fotky Hanzovi nemusíš posílat, ten nevidí na jedno oko, tak povídej no. Aspoň. Já nic nevím. Tebe nezajímá sousedový zahradka? Ne. Takže jak se to říká? Do ora poleme, šetří pluch můj. I kdyby tě hodila přes plot, tak to se nezajímalo. Ne, taky ne. A Honzo, tak toho... to by byly asi parádní. A tak do toho bych tež nešel. Tak by byly padak. Krása. Panové, ještě není po 22 hodině, já to budu muset stopnout, nebo musíte jaký suková ban, vole, od YouTube. Malej říkal, že tomu nerozumí. A to mě hovor, lebo Hans mu to vysvětlí. Přijde do třídy a říká, kluci, táta lítá kondora, to byste viděli, co to je za maso. Paní učitelko, to musíte někdy poslouchat. No. Máte takú trasu, aby ste sa mohli veľa stretávať a veľa haj, haj, haj. Zdraví citásky. Hajlováci, ako, haj, teda ahojo, ahojo, ahojováci. No, ono to moc zdravíci nebude, když jeden bude v 500 a druhý v 2000. No, tak to je těžké. To hovoríš, keď sa stretne s Hanzom, hej? Ne, když se potkám třeba s Hazoríkem nebo něco. No ty prvé sváhy ma jemně zklamali, kurdy. Stále jsem v té výšky, co jsem taky byl na štartě. Když restartuju něco na XTSO. Je hodně dlhý na další svah. Nemusím nic potvrzovat mačka, jo? Protože ve středu mi vůbec nenaskočil, já jsem protl pasku a nic, jo? A celý let jsem letěl s nulou. Ne, právě že ne. Dobrá, takže udělám jako nový start a uvidíme. Já jsem to zkusil na ten sever, a jako pokud tam je mrak, tak se dá vytočit čtverka, jo, a jít dál. No. Ty jsi šel po lajně, jižně? Je rád, že zvyšel odstartoval, nikdo už nezaflatroval. Na Bčku bude zase sábírko. No, bude mi tam smutno, no a co se dá dělat, no. Už mě uhlídali tu rychlost. A to zaflatrovalo a já jsem hned zvedl klipe, ale stejně to křídlo už si upadlo. No, flater nikdy nerieš dotiahnutím, lebo to prostě. No. To je nejhorší, co můžeš urobiť. Tahej brzdy, Jirko, vždycky. Takže zabrzdí, když přijde flater. No jedině.
předplatné. Tak to je jak z auta, když se ti začne 120 třepat, tak ty začneš brzdit. 120 se netřepe. No ne, tak ona se zatřepe a pak se rozsype, rozumíš? Takže nevíš, co tomu je, takže radši zastavíš. Kľudne zober K6-ku na nejaký free fly, tam si vyskúšaj, tam ani flatrovať nemusí, stačí, že v 180-ke dotiahneš naplno knipel a už je zložená. To ti môže vysvetliť taký TBC napríklad. Presne. Nemusíš mať ani flatter, stačí vo veľké rýchlosti dotiahnuť a sú tam také gečka, že sa to poskladá. Na dokluzu. Ešte lepšie. No, to som měl normálne. Letište som videl na dokluzu, trošku som přitáhl a buch. Chce to ešte niekto vysvetliť? Jak sa ti to stalo? Ja viem, letel triezvy. Haló. Ty už si po startu? Přesně tak. A jo. Já ještě chvíli, za chvilku mám Marťa z tvojich 500 metrů. Skvělé. To se asi neoprem osvah, který má 1400 metrů, čo? Mohu potvrdit, že tam dole to moc nenosil. Martine, všiml jsi, že teďka vyšel profipak trenér a je tam ten, frýdlansky? No, Ježíšek otravoval, takže já už ho mám doma. Jo, máš, jo. Vím, že jste se bavili o tom duači, jste se bavili a ten dua kombo, že? A teďka vyšel samostatně jako trenér, že no, profipak? Já jsem si objednal předtím ty duače, takže jo. I ty dvě mám a mám i toho profipak. Frýdlanského, jo? Jo, tak mám na furtce, na Vánoce. Jo. Říkám, dej mi pokoj a MPAčko mi pošli. Takže budeš mít tři trenéry, jo? No. Až to bude krása. No teď mám Anču rozdělanou na stole. A čo na to manželka? To už se dělou, jo? To na ní neviděla ještě. To je sousedka. S kozama. Doufám, že nemá spěry, ty vole. Takže jako já se bavím o modelu, jako. No i když zase u modelu, no to je něco dobré, no. Tvoja sousedka je modelka? Přesně to jsem říkal. Takže nafukovací. A jaký model máš? Nejnovější, 21 ročník. Tak to je pěkný. Počkaj, ročník či roko? Myslím jako tím rok... 1921. Boží dost. Na kolik ji nafukuješ? Dvě atmosféry. Vidím, že niektorí ľudia dneska nedoletia task nie kvôli počasu, ale kvôli manželkám. Au, Pepo, au, okamžite to vypínej. Žena mi říká, abych už šel spát, tak dobrou. A nebo tě láka do postele, pojď. To ne, to je běží superstar. Ježišmarja. Drž na ty velké kopce? A nebo přes tou dolí jdeš? To si nízko. Čo ti šepkal, ta kurva, hovor na hlas, neserně. Ty se tež díváš, co? Ne, ja to počujem na tým spiku, že Pavel hovorí normálne a ty odpovedáš šeptom, kurva. To je jak dvaja partizáni.
Paľko sa prehmatol, na zlej frekvencii ti vysielal. Sakra. Dva partizáni s poslední cigaretou, že? A čo, kde ti je to? Že aj vy ste počuli Paľka, kade deš, chcete na veľké kopce, cez jezero? A bolo ticho. Martin je tam utajený. Nič mu nevravte, ovci, nič mu nevravte. Dobre, Ošino, jdu přes jezero, zavětřím dolů, na zem. To jsem vyšel a já, je to tam super. Já ti věřím, no však. A to se vyplatí? Určitě. Tu už vidím nějakou sněžku před sebou, tak snad to podrží. Jak Pavel nám je vždycky sonduje, kde to nejde a pak tam neletí. Jako, no to je to. Však letíš za ním, tak jak může sondovat? Kůr? Ne, už jsem zjistil, že je zpátky na startu. Aha. To vám neřek, že? Zabudol v té rychlosti. Ano, jsem zpátky na startu. Tak tam zostaneš ještě hodinu a pol a potom se zotmě, můžeš to letět. Aspoň nebudeš vidět tu hůzu přece. Tak jsem odstartoval. Aj, u tobě teď. Slyšel jsem za sebou nějakou ránu a letěl za mnou pit. Tak už neletí. Píše UH. Co to je UH? Uhinu? Že je v Uherském Hradišti. Já myslím, že uhynul. Ano, to taky. A nebo to má být jako urvali se hovada. Křídla. Ano. Poleď dál. To je dobrý, no. Někdo dá překladač rychle. Podle mě šel tu jedličku si zobrať. Vidíš, já jsem říkal, že půjde na stromka někde. Ještě nemá jolku doma, ne?
Týka suchoma, tak možná nebudeš sám. By se našel nějaký komplic? Už to nepoletí, pít jako. Myslím, že už to nepůjde si odletět, zkusit, tak jenom. No, Agneška už mu to zatrhne. Aha, takže jednou a dost, jo. Já čudujem, že ho pustila letět. Sa ho pýtal po obede, že nevie. Nevie, ako sa Agneška rozhodne, čo on chce. Co môže dělat, jo? To je tím, že tam nemají v televizi Superstar. To by se zabavila a měl by klid. Nebo oni tam mají jiné hovady. Ne? To bída přes držku a trojčky. Všimli jste si, jakým tichým hlasom to hovoril, broťa? Ano, ano. Vybída přes držku a kletí. Jau. Asi za chvíli chytím o stromě a půjdu koupit na Superstar. Čau, chlapci. Já už nemusím lečet. Mě už to nějak nebaví. Je ten hezky tančí. Jako, říkáš tome, manželka říkala, že už mě to nebaví, čau. Jo. Já nebyl letím ani na první, on je furt pod úrovní nějak. Ahoj, Jirku. Ahoj, ahoj. A komu tam tak žve to vario, kde? Lubovi. Tobě. To mám nahrát u MP3, buďte. Jo, jasně, to je jak je telefon. Dlouho nepodívám nahoru, tak ať jsem si nesluším moc. Na zdraví. Myslíš, že jim ještě něco zostalo? Podle mě to mali vychlastané už před odleto. Tak jestli se balí, tak jo. No kdy tam a ten druhý server? Je 9? Klíč? A nic? A máš už zlepené krídla, kurník. Tak doma byl akorát kanagom, no, trochu jsem to doladil tím chemoprenem, ale dobré bude. Takže by kamas to měl ten dotyc. Za to nemôžem, že OXO pre Condor 2 vymyslel dvojminútový interval updateovania server listu. Mali krásnych 15 sekúnd a zmenili to na 2 minúty. Tak musíš ju povedať, že ona vie. Aspoň mi to lepidlo zaschne trochu. No, no, bude to pevnejšie na druhý fúter. Ale radšej fúkej na to ešte rýchle. Dneska se v modovářství nebo v modovářskou prodejně prodávají takové letidla. To skoro teče a to jsou svahovací letidla, člověče. Viděli jste to, Tome, viděl jste to už někdy? Ne, ne. No jak víš, jak kdysi kanagon, vole, to se vždycky kurva držel si spoje jak půjd. A dneska to přetře, dáš ty křídla k sobě třeba, přejedeš štětečkem a to se slepí, okamžitě. To zavaří vlastně ten spoj, jak víš.
To je pěkný. Taky stojí flaštička vole 90 Kč. Jo, dělej různý hustoty, jednou jsem to kupoval, to je pravda, takový... Jo, jsou, jako jsou řídké, extra řídké a potom jsou hustoty. Jo, jo. Tome, bacha, jdu reklamy v Superstar. Nemluv, co nemáš. Třeba o tom, že tě to už nebaví, nebo něco takového. Jau. Za co tě chytlo? Že mi nebaví reklamy. Luboši, to ty jsi za mnou. Ano, ano. Jste tam tvé lietadla hodně blízko seba, tak sa nesejmite u svahu. To nestíneš ani kvečko dať. Já stíhnu. Já stíhnu. Aj polovička JZD je pod tebou, dobre, tak to môžeš. Už tam máš to bečko? Jo, už stojím na letišti, už mě bude táhat. Tak si sadni, nemusí stát celý čas. Mě tenkrát se půl z denda pár metrů na dráhou na dopluzu, taky jsem prostě. Tu někdo točí, kůrník. A pravou, to nebude Hans. No ne. No ale kdo to tam má takovou výšku a kde prvního otočáku? Fajn, Luboško, budeš mať pozdrav. BFZ. Vydrž, stretneš aj Faje. Kurba, kde mám tu dve hoši tak? 6 metrov, to netočím, to je zbytočné. Ne, to ne, to ne. To bol pekný výťah, čo Lubo? To je teda. To je navíjak voľne pohodený na svahu. Kurva, teraz čo s tou výškou? Mám mraky pod sebou, to je v prdeli. Helmut v stratosfére. Luboši, teraz je otázka, či si ešte doberať. Vidíš ten brak, že je nižšie vpredu? Nie. To je problém, no. Tak si dáme potom flúter pod mrakom. Tak co si otočil? Já jsem se vyškrabal teda nahoru a teď švičím po těch špičkách vysokých. Aha. A ty svoje to jsou docela blbě tady položené. Lubo, čo mám teraz robiť? Poraď. No lego cerusa. Ale kade? To je tá otázka. Kurník, tu oblietávať mrak? Na čo som si toľko dobral? Nerátal som s tým výťahom, že tam bude.
Já už tě nevidím. Tak tlačím, aby som tu neletěl 270 po podmrak. Hanzi, hoj! Kde seš? Hluboko dole pod tebou, na druhou stranu. Hanzi, bacha, to je pravotočič. Asi tě nevidím. Já jsem tě chvíličku jenom zmerčil na celu. Neboj, za chvíli mi doletíš. Letíš zpátky, jo? Jo. Ale ty máš tak 17 let, ne, podle mě? No, 16 tady. Jo, Oxo by akurát lajkol vánočný pohár na Instagrame, ja dneska nezaspím. Ty brdo. Ja som potkal ten váš vytáh, hoši asi. CG? Tome. CG. Už sa ťa pýtal Fazol, že kde? O tajme? Ne. A ja mu řeknu tady přesně, jak je Tomáš. Takže aj Tomáš tam je. Dobre, len bonzuj ďalej. Teď tam Tomáš letí, no. Teď to potká. Tome, dáme bacha, ti to joystick vyrazí z ruky, no. Tome, dotiahni si pásy. Ty krásu. Či to bude rád, viacej ako učiteľka na rodičovskom. To bude ráno bez stromy, já to vidím. Přesně vím, kde to pak bude, když tam vidím ten mrak. To mé zásada je točit ke svahu, jo? No, doleva, hned jsem to tam ohnul. Nabonzuju dalšího pode mnou, Roman. Čau, Romani. Nevím, kde jsi. To je dobře. Kdyby se spojil a náhodou, tak se ti zatočí hlava. Či právě proto, když tam blízko stromu, tak se nechci moc rozhlížet teda. Romana, dneska plánuješ kde pristát? Koliko metrů před letiskom? Nevím. Minule jsem mal 650, jo. Koliko dáš teraz? Jo, minule jste řekli, já ti přistanu dřív, tak jsem to zkusil minule, tak uvidíme. Rázda, Lubo. Čo pomoje? Lubo praskní ho, kde je? Tady nad kopcama. Tady nad kopcama. Na tom Bčkovém serveru není žádný startovací čas? To není omezené? Ale jo. Ne, to je úplně něco jiného. No ne, a tu není napsaného. Tu je jenom stop join, jako asi kdy se uzavírá. Ty vole, první task letíš Kondore. Tak vždycky to bylo vlevo nahoře napsaný a teď to tu není. Tak to sleduj, aby si zjistil, co tam je vždycky napsaný. Najprv musí skončit ten stop join, nie? No stop join končí až za 18 minut. Dobré ráno, no. Stará mama. No
tak za 18 minut, jo? No a to tu 18 minut mám ještě kroužit? Ne. Ne. Posun si hodinky na ruce. Ne, jimko, vážně jako. Dej si péčko, on se to zastaví. Počkej, jak péčko, jako vedle na monitor, péčko? To se nezastaví, to se postaví, Hanzi, máš to tam. Jenom, že Hanzovi už se zastaví srdce, víš, jak. Bez urážky, Hanzi. Hele, zkusí cvičně start, třeba se ti urve křídlo, ve. Bude pak budeš málo mít času. Času málo. To jsou rady do života. Jsi špačka, to jsou nás minut. A pak ještě minutu. A potom ještě 120 minut. To je údajou, čo? Nějaký jazz nade mnou, nebo co to je? Smooth jazz? Armstrong. Armstrong. Slepý pilot. To byl Wonder, ne? Měl si srandu, Zanza, hej Tome. To byl Wonder asi, jo, je to pravda, sorry. Já jsem myslel Hanza dneska s jedným okolím. Jo, takhle. Zvali Pirát Hans. Hanzi, aj pásku si si dal na oko? Aha, ne. Na reštart. Tak já jsem šel po těch kopcích. Tak pokud máš výšku, tak běž po těch kopcích, no. Tak já mám 2000, mám to 15 do otočáku. Já jsem teď vlastně na té hraně teďkom. To... Na první! Tak jedině, jižně. Hanzi a Strejdáko, už je zelený? To? Strejda už je zelený, modrej. Nestačím se pohlížit za ním. Ještě mě nenabil za krk teda. Ty jsi tady to jezera teď? No, tak já jsem to taky někde zrovna. Já mám 2000. Co, Lubo, mluvil jsi na mě? Ne, říkám, že to bylo pěkný tovario, co jsem slyšel. A teď půjdu na ten svák zrovna. To bylo ode mě, ne. To není od tebe, to je Erikovo. Ne, to není moje. Ten zvuk má Erik. Jak to větě, kurva? Ty máš ten předělaný zvuk, no. To je ten prirobený, co si tu půjšťám z MP3. Já myslím, že někomu budík zvoní do roboty stavu. Ček si točila to svahu, ne? A ty jsi ho nevzal, jo? Dobré, se tady vytočím strop. Ty kopce jsou vysoké, ale bacha na to. A takže když tu není nic napsaný, tak můžu letět, jo? Teda, když je tu jen ten stop joint, to je konec vstupu do kola, ne? Nebo konec připojování. Musíš tam začít start gate. Takže když tu není napsaný, tak můžu letět, jo? Ne. Jsi hrozně nadržený. No tak já mám 2 kilometry, rozumíš, a už se tu začínám nudit. No. Jirko, ty jak jsi slyšel těch sousedkách, víš? Až po joinu se ti otevře startovní okno.
Chvilku vydrž. Tamhle vlevo nahoře na spaní. Na milion serverov už bol, tak vie, jak to chodí. Teda myslel som si, že vie. Vlevo nahoře je stop join 13 minut. Tak musíš 13 minut počkat. Šel jsi tam hrozně brzo. Takže já tu 13 minut, ty blaho, to budu znát všude v okolí, všechny putiky. Nebo se vypni a startuj později. Jak Roman, za minutu konec. Ano. Takže já tu budu lítat teda vyhlídkový lety, no, mezi tím, no. Roman obslouží kozy, v jedné ruce má pod prdu a v druhé jde do hry. A v druhé kalotky. No. Co, Romane? Jo, to ne. Bude video pěkný od Martina. Jo, ne. Co jsi říkal, Hanzi? Že to bude zajímavý video, ty radši nahraj hudbu k tomu. Jak to nemám rád, tak to radši dej. Teraz si predstavte, že Michal Vana to pustil v návšteve, že poďte sa pozrieť, ako slušne lietam. Áno. Taková diskuze tady. 21, Anča na stole, jo. Mám obavy, že mu už návšteva ušla aj švagora, aj neviem s kým čo. Návšteva možno neušla, ale myslím, že Michal dolítal. No stavej pucle, chlapci, já to vidím. Dolítal z Batmana, či jak to bylo? Lubo, ty si kde zostal s tým svojím liblingom, fajn? Sorry, jo. Přibyl mi tu osáhlo, Petr. Dobre, to už sme dva. Dobre, už to. A ty si už chcel letieť, kurde. Točím čtverku a nesmím letět, to jsou hřichy, tak to je tady. A když letíš, tak budeš točit 0,4, to je základ. To je zajímavý, já měl čtverku z matiky a u člověka říká, že poletím. Ubo, cítím v kostiach problémy, konče kopce. Ty se máš. No, pořádek to bude problémy. Tak, jsem otočil. Mám 2400. Nevím právě, no. Vím u toho jezera, že?
Lečné na letisku ještě jsou, to byste potřebovali. To je možná využiju. Jak to? No já se tam zrovna dívám ze zhora z dlouhé chvíle, jestli tam nevidím někoho startovat, toho Petra, ale nevidím ho. Jestli máš 2000, tak ho neuvidíš. Nic mám, 2-2, no. Jsou v poradí, modrá, žlutá, oranžová, bílá, bežová, bežová, červená, žlutá, bílá. Ale jo, to by šlo vidět, to je viditelnost dobrá. A tam je vlastně omezení na tu vzdálenost, na kterou já ho smím vidět, že? Myslím. Ano, kilometr. Tak on je neviditelný. Tak máš smolu, že Peťa ho sa hore chodí na tým spík. A ten stop jam přece znamená konec, kdy oni můžou vstupovat do hry, ne? A ne kdy já můžu startovat, ne? Ano, však to ti hovoríme pol hodinu. Já tady čekám, až to uplyne jako kot. Ano, to nejdřív musí uplynout a potom bude start gate. To ti chybí zhruba 5 minut, ne? To, aby ti stihlo zasvnout to epoxy. No ne, tak start už tím pádem běží asi, ne? Ne. Neběží, když máš čas na připojování. Máš to žlutou farbou? Bílou. Tak, potom nemůžeš startovat, to si zapamětaj. Jirko, co z boku říkáš si v garaži? To Luen. Ty se z toho nadýchal. A já tu mám akorát lahváče, tak jedině trochu zkvašené pivo nějaké, že Jirko, ty se z toho nadýchal toho lepidla, jak to lepil. A já jsem si říkal, proč mě to lepení tak baví. Poďme na to, ako pravia Poliaci, pošukať trošku v komíne. Má urvané křídla. To je oh. Tak oni slyšeli, že jdeš... Oni slyšeli, Eriku, že jdeš šukat komín, vole, tak oh. Hanzi, tak jsi mi doletěl. Kde seš? Pod tebou, dole. Tak se, že? Doletěl tě a štartoval si pol hodinu po. To už tě vidím. Určitě ne. Čak Hanzi šel první. Mám na tebe vypustit vodu? Než nebudeš čurat. Jsem dělat, je to
to tu naplet před tím jezerem. Za minut 4 metrů, ne, tam je to. Mám 19. Ty vole to, jak jsi si ušetřil tolku. Poslouchal jsem to. Já těž, já mám 14, 13 dokonce. No jo, ale jste u dvojky, chlapci, že jo? U sedmičky házi. 40. Sedmička vpravo dole. Jsem pod tím levém křídle na níže teda jako vlastně nejde. Naješel jsem s tím severem. Severem. Jo. Tak to máš vejšku, Matěř. 14 pade. No tak to jsi... Už pode mnou, ty stoupeš furt, ty vole. Tak tady na těch kopcích to trošičku leze nahoru, ty na 2000 to ti nefuká. Asi blbec vzal ušanku, ty vole, a ono nechouká. To je jedno, stejně to končí ty kopečky. Tam další jsou až daleko. Tady je nový mrak si dělá. Skladí depo.
Jirko, ještě letíš, alebo si urval pre zmenu druhé krídlo? Ne, už můžu startovat a mám moc vejšky, no tak musím vykresat, no. To jsou problémy, ty vole, moc vejšky. To poprvé naposledy, ale co máš taky problémy, pak bude furt málo vejšky. Ty sa opieráš o svah ako na tom gifku? Ne, ne, neboj. Byl pěkný. Vidíš, ako chvíličko ma to tak připadalo mi. Takým mladným krokom sa naliepáš na svah? Vždycky přemýšlím, jestli mám nebo nemám, víš? To sa volá reštart. No to je restart mozku, ako. A nevím, jestli o tom máš už doma za sebou, bo nějak stichnul. Išiel si naliať. Tomáš už se dívá na Superstar asi. Povinně se musel už pozerať. Ne, sorry, mluvíte ke mně, chlapci? Ne, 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 vůbec ne. Dejme ti prdol jenom. A... Že kdo vyhrává v Superstar, se pýtal Maťa. Já nevím, že na to pustil jako to v opoždění, víš, takže... Možná už je konec. Ne? Prosím? To dej to zpětně. No, zpětně to pouští, no. Tam si to pozře po doletění tásku povinně zpětně. Jo, to jo. Se dívat na tanečky.
Počkej, vydrž. Jo, jo. A trápím se, nemůžu to ustředit. Jo, Luboš ma už predletěl. Jirko Kurník, ty tam 18 minut čakáš na odlet a už je prvý osáhlo tam, to si jak dovolil? No než jsem vyklesal, teď zase no, stoupám. No vidíš, prišiel neskôr aj vpredu pre tebou. Zeral som na server list, či tam beží Bčko a koľko tam je ľudí. Tak sú tam dvaja a vedie v osáhlo a ty si bol, ty si predo mnou, lebo si tam svietil ako ja som vedoucí. Tak, mám 2,5 a jsem... Mám ještě dlouho, 18 kilákov na otočku. 5 kilákov před startem, jak jsme startovali. No, tak a ty jsi kde? Jsi ty už jsi za letištěm, ne? A lezíš po zemi? A výška? Dobrý. Já se držím dneska radši výš, no já nevím. Kolik máš průměrku teď? Já už 45. Ale dobré, o minutu. Jasné. Jenom jestli se šourám dneska, jsem to zdal nějaké... Ale tím pomalu, víš, strašně. Dva, tři. Kurníko nevím. A keď som 4 km za tebou, tak koho by si chcel vidieť? Za chvíľku tam máš Arkusových motorákov. Vrrr. Tiež neviem, prečo ovca išiel na prevlek, keď má tam motor. Já jsem nešel na restart, já jsem na drahu vytočil 18. A pýtal jsi si povolení na věžu, či tam můžeš točit? Tam nikdo nebyl zrovna, on šel na svatý. No já už se budu tlačit směrem na jich teďko. Já na ty velké kupce seru tam, co tam. Jako níže, no.
Kde máš kilometr? Mám 43. Jo, tak ty jsi asi přede mnou za tím jezerem, jo. Kurňa, to je svahy jak modelka, samé rembro. No ty máš výšky, Lubo. Ti hovorím, že si predo mnou. Zastupuje Jirku Němečka, jo? A bežte do prdele, s tým letím pomalinku. Som na to alergický. Já budu mít dneska průměr tak 260, se mi zdá. Co je tohle teda? Já neletím pomalu vůbec. Ale tak uznaj, ako letel za mnou, teraz je predo mnou, je vyššie a letí pomalinku. Tak čo mám povedať ja, že stojím na mieste, alebo čo? Jo? No, tak mu řekni, že je dobrý oddíl. Z jakým je hodil rozstroje? Ešte zabudol povedať, že sa trápi, aby to bolo kompletné. Dneska to je pekné. Tak Vojkovice brod. Zřejmě slušný lidi. Přesně. Já tady budu mít průměr kráva. Já ten svůj vidím a je hodně pomalý. 134. No, kolem vás profičí Roman půjdeš důležitě. Romane, super. Trápíš se, viď? Tady lítám pomalu, kluci. Jo, to je jasně. No, poslední dneska. Dokonce souváš místama, víš? No, někdy jo. Jako včera, Honzo, víš? Ano, ano. Vůbec nemá ústup stáří. Jo, Romane. Je to hlubák. Někdy jo. Jenom máš vole ze slíčka. A víte, co jsem zjistil? Jak letíš rychle, tak si klepou ty křídla, ono to je jako pták, letíš furt nahoru. Zkuste to. Už jsme tu testovačo mali. Já kouřím tak elektrický cigáru, že mě zůstal ten nahubek v hubě, ty. Jsem ho vytrh. Já myslím, že si vyhodil pojistku v bytě, no. Ale kým ho netipáš, tak je dobré. Ještě, že tady nevrčí kočka, takže kráte. Helmut ani háj nepovie, to je strašné. Fuzl, ten tiež nepovie háj.
RD, ten tiež nepovie háj. A teraz sa začnú vyrojovať už Arkuse. Arkuse, kde ste? Za rohem. Ja som nad jezerem. Kde zpátky, jo? Ne, ja letím k druhému. To vlastne ty startoval před půl hodinu, ne? Jo, Lubo Špajci, nazdar, Lubo, nevím. Nazdar, kde jsi? Tady je Erik, hý. Hý? Kde jsi prdeli, nevidím tě. Jak prdeli, nad kopcem. A nemáš spíš říkat B? To jsem ho neviděl. Nebo jsem byl pod váma přesně. Nemáš... Nemali by se trošku zpomalit, Arkusáci? A neměl bys si radši říkat B, ovca? B. Ovca, bacha, ťahá se za tebou, Janko. On je za mnou teprve? No. A on si ty zbyl kde teda, jako fakt se teď podělal to super. No v prděli asi, jak koukám. No jo, dobré, ale máš 2000 metrů, ne určitě. No jo, 12 let. Ještě jako ty. Ještě je níže? Ježíš. Kolik máš ty? 15? Tak to mě sereš teď. Víc jsi byl vyšší než já jsem tam sice vytočil mrak. No já ti předvedu, jak se to dá skurvit dobře. To nemusím, že to umím, neboj se. Ale na otočke byste se mohli zrazit ještě, chlapci. Dobře, dobře, postaráme se o to. Hanzi, nachystej kvečko, ty nevidíš na levé oko, tak doprava, jo? Fire. Teď přijde německá volna, jo? Jako, nebo jak to je? To si ho už dohnal, alebo jde naspäť? Jde zpátky. Český vlaku čeré. A, už je to tu, hi hi. Cítím sa sklamaně, mne nikdo nedal hi. Já jsem na tebe řval hi. Tak ty musíš mať B, ne hi. No, dobré. Čo si kunže, hio, hio. Vidíš to, Hans, že tebe dokonce oslovím jménem. No jo, Hans, no jo, tak... Nebo jsi tam nasrájil, nebo něco takového, Hans? No, mě chce nasrát. Sik. Tu je druhý. Ty krása. Čo ty krása? Faj, tady nevím, hrozně jdeš se. Však bol na zemi, to mě. Tome, koľko máš výšku, pochvál sa. 15. Tak to si niekde tam, tak to ešte stretnete TBC. Hanzi, bacha, bude doprava. Ty si byl 30 kilákov za mnou a už tě mám zaprdeli. No to asi ne. No asi jo, když tě zdravil teď. Můj dám zdravý. Tak ale keď si dole dojel Faye, tak to dojel aj Hans, vieš? Nedojel, on letí proti. Hral ako poleno, ty vole. Riku, on letí proti. No, tak to sa stretneš s Hansom po otočke, bacha na to. Tady je přímo RD nade mnou. To je ten operní zpěvák, Richard Dvorský, nebo který to je? Ano, polovička JZD, teda po slovensky je RD. Ano, je RD, já jsem nad tím přemýšlel, co jsi to říkal, tomu to nešlo. To jsem si říkal, kde je Zdenek? To je slovenské, je RT, nie je JZD. U nás se tomu říká JZD, ne? Ano. ZD je. To ještě potkáš za Gorovou třeba. Je RD přímo. Teda nevím, či u Romana mají aj JZD, to bude Roman vedieť. Máme JZD taky. A ty tomu veríš tam? Já ne. Já jsem předseda. A mám na starosti kozy a sousedky. Ahoj, Andy. Ty vole, ty už,
to jsem to posral. Tahám papky a se dám na útočce. To nemá cenu, urví křídla. Kde jsi, Hanzo? Prdeli, ty to tady slyšíš, ne, celou dobu. Teď točí. Všichni mě zdraví a letí zpátky, ty vole. A ty jdeš do čtverce? To pak já vím, na čem jsem. Do čtverce se točíš. Jo, takhle, ne. Teď začnu točit ke svahu, to bude darda. A prečo ku svahu, Anzi? Co? Prečo ku svahu? No, abych netočil do čtverce. To dává logiku, ne? Tak už jsme mali uh a oh, teraz Hans napíše aho. Jo, ano. Lebo ty bys tiež mohl počkat. Nevím, kam se ponáváš. Já jsem rád, že vůbec přežívám. Neleď rýchlo, o to kratšie poletíš, kurdy, leď pomalu. Lubošku, ano, užívej si to. Chod, letím pomalu. Ty vole, já prečo to nemůžem dohnať, keď letíš pomalu? Tak beriem späť, už som že vraj pred tebou, ale som ťa nestretol, to je divné. Ja mám 1980. Ja nikoho nevidím. 1980 vzdialenosť? No. A to si za mnou už kilometr. No. Mám 13. 14. Ja z hľuku urádom svahu na začiatku. Tak to si zase víš. Jsem nikoho neviděl, kromě kolik máme ikony? Kilometr? A chvilku tu potom, že máš tu hned celou smečku. A na bečku to jako jde? Jako máš bečku? Jo, parádně, tu takový klid. A už tam světí žlutým, že? Start gate. A jo, už jsem na výletě, to tu krásné. No, jen si třeba zapamatovat, že odlet je, keď je žlutá až. Tak já už jsem na svahu. 11. kilometr. Je vlastně jo. Já jsem, jak je to malé jezírko. Já už tě vidím. Tady je nás víc. Bebe, hi, hi, bebe. Bééééé. Tak keď sa Marťa zdraví B, tak... Paľko, ty by si sa mal vyvolať revolúciou. No, daj, Paľko. Ahoj. Ja myslím, že uslyším mé. Přišla si u setka. Ešte vidím, Marťa. Že mrak stihlo prechutnúť za kopec, jak inak. Kurva, co na těch Alpách máte tak pěkný, jo? Honzo, co zase nadáváš? Hazár. Tak Markus tu není, tak... Musím něco, ne? Markus, tady by to měl rozštípané dál. No. To by bylo to ach. Když se ho chválit, tak koukat se na Stardance, nebo jak se to jmenuje ty srečky. A měl bych klid.
Ale by bylo dobré tam chytnout mrak, že? To sme mali pech s tým mrakom. To je jasné, som počítal. Ja tiež, ja si doberiem to za hovno, hovno, zlatá rybka. Som hovoril, že to bude high task. Už vieme, kde je Roman. Niekde vse do to čaká. Už sa neschová. Ešte povedz, že letíš pomalu asi úplne vzadu, ty vole. Som prvé. Na otočaku druhé. Tak prvé, no. Vole, to je prvé, co jsem se chtěl napít teďka, ty vole. Zkoušem skleničku. Pomalu. Romane, prosím tě, nedvíhaj Hanzovi tlak. On je teprve na druhým, ty vole, chudáš. No, tady už letí ten. Pavel, kolem je. Ty vole, presí, nazdar, čau. Ahoj. Jsi nade mnou? Vedle tebe jsem byl. To ani nevieš, paňko, ty vole, ty máš prehľad. Sa zrovna pil rum. Rum nespomínaj, prosím. Ja sa na to vyseru a jdu na restart. Kecáš. Hanzi si měkej. To jsem zvědavý. Když sebou mrsknu trošku. Tak to stíhneš. Po větru skoro. Takzvaná odpolední termika, ta funguje nejlepší. No jo, půl štopy, ty vole. Já, akorát. To je dost. Samozřejmě, že to bude vždycky jinde. Lubo, co budeme robiť teraz? Já už toho Němečka chápu. My jsme nějak urazili, Ruka, že? Co? Pomalíme. A to nemůže zpomalovat, tu mám samý klesák, nevím jak ty, ale... Taky prysujeme. Já jsem teď ozočil. Tady ten svah nic moc, že? Jo, ale že to mohlo být lepší, tak jsem to myslel. Thank you.
Ček to bude o tom, kdo tam bude mít štěstí, no? To stačí na parotoček? Já mám teďko 100 metrů do nuly. A chce to nějak ještě ty svahy využít, no? Nějaké ticho. A tu je na trojku, jo? Tak za větři by tam nemělo být už, že?
Vidíš, koľko diaľničných mostov je na dokoze? Hanzi, jo, jo, to si trošku ujel, ne? To letíme pod ním, alebo? Áno, máte bonusové body, keď si dáte aspoň 4 po podmost. Hanzi. No jo, Hanzi, Hanzi letí tak rýchlo, že nepočuje. Ne. No ty si zase tady? No a ako si deláš tam dole? Mám závratě normálně. No já všímám jako, ale to je... Nevím. A neser. Neseru. Martine, si mu zabudol povedať, že letíš pomalu. Tak já letím pomalu, hlas to tlačím. No, tlačím to 140, ty vole. Tak poradí, už si tam vyhýbaš stromečkám. Skoro mám flutter z toho. Který dům se vyhodil, nebo je mrtvý? Už nevím, ještě tam sedí blbeček. Jsem skoro trábil. Fakt se špatně strapný z toho. No, to umí každý blbec takhle vysoko. Já jsem si trošku přitočil. No jo, jenomže v době, kdy ty jsi tam letěl, tak to už se, ono se to rozpadalo, no. No, já jsem neměl šilbra. On se taky sype, bude zajímavý ještě. Ještě budeš točit? To? Ještě budeš točit? Ne, budu táhat papky. Jak to tak vypadá? Nazdár. To je nějaké dvojité V? Papi volí. Nějaké fardely. No Hanzi, ono se ti to posype všechno. No samozřejmě.
Hele, a tady na začátku jezera se něco urvalo, protože tu je něco v čistém. Jako kdyby si chtěl jít na ten ostrůvek. Přes vodu. Pokud tam ovšem dole... Tady něco točí. Tady to vím, mají parádní. Přímo nad prvním otočně nějakým čerstvý mrak. Lubo, užíváš si dopis? Jo. To je pomedzi kopečky, čo? To keď tam Hans doletí, to si vypínám tým špík radšej. Co chce? Že leží pod tebou, ty vole, čo vy tam vystrájate? Jak může ještě psát v té poloze? To nevím. On má to sekretářku. Lubo, kde jsi se ztratil, ty vole? Já se vidím. Jak jsi byl nado mnou, kurva fix. Mě kopíruješ, jak Němeček. Začnem Hansovu metodu používat. Planičková metoda. Som ťa nenafotil, ale tak jak Hans. Já jsem šel dolů a jdu podlítávat mostu. O, tak urvi si krydlo, to se vyplatí. Tu je dokonce aj nadriekové nadialnice, můžeš si vybrat. Vidím. Na treťom. Ještě mohl dát Miloš nižší budovy, kurva. Ta jedna je vysoká, zrovna. Jsou si v cíli, ne? Tyho archkusy jsou rychle jak průjem. Hlavně fázol. Ale. CGčko, chlapci. CG, Eriku. Hovar malu, Božku. Eriku, CG. Děkuju. Jaká je to dvojitevé? Kam tu sa neme, kdo prvá, ako nezastává. A, někdo letí na dokuze. Bude ovce, ne? A ještě za ním je SZ-ko. Za tebou RD a na Hanza si sa už vysral, jak na to pozerá. Tak já jsem říkal, že na něho nebudu čekat tam na zemi, ne? Ale ono byť
Ti to neupadlo, kdybys počkal. Ty vole, Hanzi, ty si ešte rýchlejší jak Broťa z tejto chvíli. Tak nehovor, že letíš pomaly. Všetko vidíme, už neukecáš nič. Ty se s tým seru tady jak... Nehovor to Tomovi. Měj úctu, Honzo, no, měj úctu. A furt má vám křídla, má mě to chodí přes hlavu, ty vole. A už sa bojíš ocela do koze? Ani ne. A ti to nezatvára, máš pretankované zase? Nemám, ale ja už som tady se brúskal ako před startem. Jaj, ty si sa bol pozrieť na to, či to nosí. No, to nebyl plán, že bych sa na to chtěl podívat, ale jako prostě mi to tu někde zaneslo, ne? Takže vím. Ale nemusíš tlačiť. Fazol si ťa namaže na chleba. Ja vím, ako on tež mi říká, že letí pomalu. Ako. To je už je. No, odstěhuj do Příbora asi. Ja som sa dneska přatrapil. Ano. To ti nehovorím, že už aj Příbor je rýchlejší ako ty. Bude rýchlejší jak Pavel s Arkusom. To len aby ste na margo toho, že letí pomalu, hej. On je vždycky letí pomalu. Ešte nám to nechceš povedať, Romane, že letíš pomalu. Letím pořád pomalu. Če, ja pojedu do Příboru. Áno, preto si už rýchlejší jak ovca. Ovca, čo robíš? Ty stojíš dneska v tásku, alebo čo robíš? Ja som čúval všetrát. Seš si mezi tým pase. Pomalu a zrychluje, Pavel letí rýchlo a spomaluje, tak ja sa z toho poseru. Roman se kochá, jo. To nemá proste smysl, že? Hanzi, ty buď ticho, lebo si stále rýchlejší, jak Tom. Ne, to sa nebojím. Teď mi předlítává Roman, že? Má na domu asi 500 metrů tedy. No a štartoval 10 minut po tebe. No to je pěkný teda. A letí pomalu Tome, keby si nepočul. Já že jsem startoval po Tomášovi. A Román. Jo, Román. A trápí se. Jako vždycky. Co je Germa? Já ještě nejsem v cíli, ještě mi chci kus. Jestli vůbec doletím. Ha, už je to tady zastihlo. To jsme slyšeli včera taky. Pohádka. Ale 500 metrů si na tomom, které je na dokoze a ty hovoríš, či doletíš. Hele, kdybych měl malé děti, tak si tě najmu, člověk. Bude dobrý. Hromádě bys si mohl vyprávět. Zahrávu bratia Grinovci, to keby poznali bratou Roču. No podeš, Roču. Sa pridaj, zatiaľ to vyzerá na nejaké 9. miesto. Lebo všetci letia kurva pomaly. No nič, tak ty s tým asi jebnú niekde. A čo mám na čo vymluviť? Máš za sebou fuzu. Ja viem, a on je hodne vysoko, ja sa divím, že on to nepritlačí. To pritlačí až na teba, ťa pribí oze. Aha, takže se nikdo doletí, tak je to jedno. Ale
Kde je Helmut? Už by sme ho mali vidieť. Helmut už by tam mal byť. Však ho hľadám. Á, tu je. Zamaskovaný. Už sa objavila ikona. Helmut zase potešil Luboša. Jak prvý písal hneď. Luboš je ďalší zárez do pažby. No je smu do prdele. Ne, on píše CG, lebo bol rýchlejší o minutu, vieš. Marne sa snaží, to letí pomalu. Tento román tak... To je zbytečné. Ja tu pristanú asi u tých vláčnych zastrvostí. Neboj sa, ovca, aj tebe Luboš napíše ceň. Dobre, ďakujem. Nebál si sa po tej poslednej otočke v kopcoch? No ja říkám, ne. Ja som čekal, co. Nebo ja som videl, co mám. No, CG. Tak CG. Ja sa tam ani nedívam na tabu. Viečko. Už nie si posledný. Len sa pozri, aby si mohol Paňka znepríjemnil. Alebo Romana by si mohol ešte. Nech si pritočí. Ja už som nad letištěm zrovna teď. Tak pristaň, vole. Čo, ešte 1000 metrů? Faječko vám tam ide na dokos, keď budete sadať, Martine. Ja som ho myslím videl už. Letel, už je doma, no. Teraz sa blíži RDčko. RDčko, kurde, nevidím. Ešte to má kvakiláky domov, to stihne sadnúť. Podľa toho, jak je roztlačený, no, z tej doliny. Ale tam asi každý bude rýchlo roztlačený. Cíva je Roman, už je tady. Vleju do kabiny na palubní dosku. Aj Honzo. Hanzi to no. Štartoval 10 minút po tebe, keby si chcel vedieť. Ej vole. Ešte tie provokatívne, ešte, ahoj Honzo. Ešte medovým hlasem Karla Gota mne tady pozdraví. Povie, že nevie, či doletí ešte, keď si to prehliadol. Už máš RDčko za prdeli, Martine. No tak ja už som tady bokem. Dobre, vyšlo to. Pozri sa, Pavel zapol turbínu v tom Markuse, kurva. To je ten opravený remeň, Pavle? Áno, 5 remenov. Martine, Pavlovi je CGčku, už teraz rýchlejší jak ty. Tak s váma, přátelé, ja som skončil. No, teď to je kdo z koho, že? Čo myslíš? No, ale ja si myslím, že vím co, no. No a ja viem však ako index, to je jasné, to. No, no. Pomaly letiaci Roma. Roman. Roman nám to pokazí. Ty vole, Erik, měl bys mu to skontrolovat ten počítač, on to má bez tak načipované. To jinak není normální. Ale... Vieš, ako ruky vymakané od kôz, tak dobre sa mu drží joystick, no. Tak on možná relaxuje v tom chlívku, takže ja si tež pořídím kozy tady jakési. Vidíš, aby měl ovce si tu pořídit. Můžeš chovať u Romana. Co? To víš, že jo, bude mi je ošahovat. Roman má místo joysticku struky, ne? Čau, Romane. Ahoj, já tě nevidím sice, ale... Nad tebou jsem byl teď. Aha. Eriku, to jsou dobré zprávy, byl nad ním. Nejsou ti pochalci.
Hanzi, pojď. Keď uvidíš svoju premiérku, Hanzi, nebudeš veriť. Nazdar, Tome. Ahoj. Ty jedeš teda? Janko, CG. CGčko, Honzo. CG, Hanzi. CG. No, tak to ešte nie je tak špatný, kurva. Počkaj, to ešte doletí Roman, to ti ešte zrazí body. Jo, ešte áno. Pán Polina. No tak, som horal jak poleno, no. Tak ale prežil si. Prežil som, áno. Ty si učíš od Jirky Němečka. Jsi první, jo? To je srap. Ty si mě namažeš, samozřejmě. Tome, never mu ani slovo. Já mu nevěřím, Honzovi. Já ho mám to, rád, jo. To mě mrzíš, jo. Tady v tomu nevěřím. To mě mrzíš. Jestli si tě nenamažu, tak tě přivezu vodku z Caroline a tu ty vypiješ na X. Ne, tu si chceš do prdele, tu vodku. Ty vypiješ na X. Já nechci, aby mě upadly střela. Roman, praští s tím do těch hangarů tady, vole. To byla škoda. To má potom lepit. Jirka, Suchomel ti půjčí kanagon. Ne, prostě on to nerozbije. Dneska přistaneš 650 metrů za letištěm, jo? Předtím si ten přistal před... Ten je trapnej, ty vole, ten podešel. A všetci, čo budú mať nad 150 priemer, sú diskvalifikovaní. Majko, len aby si vedel. Ne, on chodí posledne a pôjdu ešte půl hodiny po ňem. Vyzná, že vyhrajú. Kopečky na lomí. CG, Roman. CG. Uf, mám to za sebou. CG, no, CG. Celý utrápenej, víš. No a teraz ešte celú tú procedúru. Zapni si výsledky a tvoja obľúbená veda, to som nečekal. No. Keď sa podívam, to som nečekal teda tady to. No jo, jasne. Až tak. To je, ja sa pomaličko sem si letel. A ja jdu po zemi. Ale páne, on si šáhne na sousedkový kozy a podívejte se, co to vypadá. Kto vie, možno výsledky sleduje no, sousedka a keď má dobré, tak ja môže šáhať. Ja mám sousedku takovou rakovinu čoveče, že ta straší už a ešte je živá, ty vole. A to je asi 35. 35? A to je strašná, kde to je v tý vole. 1935 tady, myslím. Tady, kde jde do hospody, tak všichni utečou hned. Tome, pamätáš sa, čo ti hovoril Hans? Áno. Že si ho namažeš, tak si to pamätaj, prosím ťa. Už Tome, míchám vodku. Brzdi. Už míchám vodku. Ty vole, ešte ti hovorí brzdi, ja sa poseru z neho. Vidím letiště. Co, jaké paneláky? No, ty jdeš hodně po zemi teda, jako jo. Ty vole, ještě tadyhle ten... Tome CG a pozri se na výsledok a podaj si Hanna, prosím. CGčko, Tome. Uvolňujem ti na to éter. Tak, 5 minut pro Toma. Ty vole, čtvrt... 15 vteřin nebo kolik. Včera 2 vteřiny, viď? Viď, no. Ty mi dáváš, Honzo. Včera 2 vteřiny, to bylo pěkný, no. Tome, ty... a vzpomeň si, ako dneska brečel, že mu to nejde. No tak mi to taky nešlo, ty vole. Včera, to včera s Romanem taky.
fuj, že 150,7, no fuj, že sa nestydíš, Pavle. Diskvalifikácia. To sú veci. To už CG, Paľko. CG? Tož, ale slušne si sa zaradil za mňa. Aha, on má akuška. No jo. No, fazo, ale mohol si ešte pridať, kurva, ako jo. To ako to tak nejde dělat. Ale Luboša sa zase nasral o 7 bodov. Říkám pomalý. Já přemýšlím, Eriku, teď vzpomenu Romana, jak mi vypisoval maily, jak se lítá. Asi začnu... Ty vole, a ty si mu radil, tak tu to máš naspäť. Já mu asi začnu psát maily, jak mi paní Podešová napíše, jak se to dělá. Ty vole, tadyhle ještě jeden zmetek bude před nás, Tome, ty vole. Teď jsem si všimnul. No, Američan. No. Sebe mnou už je spousta zmetků. Šepkající větor, Indián vás natre. Ty vole, ať si tam lítá ten Minden, nebo co to tam mají ty svají, vole. To bylo přesně Eriku. Co se sede do hráčů tady? No ale na to, že má takovou výšku, tak letí hodně pomalu, jako. No to vidím, ty vole. Jako Romanovi tomu už by se třepali křídla, vole. Ty duhače by měli z toho zrušit. Nebude nějaký nový patch? To já povím jen jednu větu k tomu karkusu. Klapky jsou k hovnu, aby si věděl. Ano, ano. Hanzi, no vidíš to, jak se ti tam nasral? Ano. Zmetek. Americký. Kurvy nám tady bude v Evropě, vole. To vám kluci všem omlouvám, teda to jsem zase nechtěl. To se omlouvám, to nám je k hovnu, ale Romane, lítej. A tak já to nepoznám, jak letím rychle, já jsem si letěl na pohodu, jsem si letěl a no to tak dopadlo, jak to dopadlo. No, tak já jsem myslel, že letím pomalu. Nezabirej podvozek, nelej si tam vodu a klapky na půl a pak se budem bavit. Romane, jdi se podívá na kozy a vyser se na to lítání no. Už, jo? Jinak CGčko. Jo, děkuju. Jaký? CGčko, Romane. Díky. Romane, taky přeju CGčko. Romane, mohl by si mi vysvětlit, co to je pomalu, keď máš priemerku 150? Keby si letěl rychlo, tak máš jakou priemerku? Povedz tak mi jako, to. Mi se zdalo, že po těch svahách, jako jak to stoupalo, tak jsem si úplně na minimálce jsem stoupal, že pomaličku jsem stavatel. Ale ty si celý čas letěl stovkou a v cíli máš 150, jasné. Ještě nám něco povedz? Já nevím, jako... Mi se zdalo, že jsem letěl pomalu. Pomaličku jsem si stoupal na těch svahách, že já jsem letěl úplně na minimálku. A když to stoupalo, tak jsem strašně přebrzdil a nechal jsem to stoupat. No. Ano, takže celý čas si letěl 50, stovkou a výsledok máš 150 primer. Už tomu rozumím. A když nebyly svahy... Ovca, tak... víš, jako máš lietat? Já jsem mu nic takového nepsal, ale... No. Ty si to, tadyhle to si udělal z něj ty, tady. Vidíš to, vole, ale aspoň můžu být pyšný na něco, jako jo, toto je... No musím... jo, no to mě je hovno, ale ty vole, když vidím 877 bodů. No tak všichni jste mi poradili, jako... Nebyt vás, tak se to nenaučím nikdy. Neboj se, Romane, všetci to už lutuju. No tak to bylo štěstí možná dneska jenom. Jo, no, samozřejmě, vole, výjimka. Teď jsem si vzpomněl na perišky, vole. Vzpomínáte, jak tam hrval ten? Toto je výsledek mé výchovy, vole. To byla být moje výchova. Mám pocit, že dneska by sme už Romana nenechali robiť ani nástenkára, či jak to bolo? On by to určite nalepil nejakou maničku, vej. Hnusnou maničku. S kozama, ne? On říkal, a to jsem ti tu nástěnku chtěl předat. To jsem ti tu nástěnku chtěl svěřit, smrade. Ano, ano. To jsem ti tu tisícku chtěl svěřit.
No. Chlapci, já se loučím, mějte se všichni hezky, dobrou noc, ahoj. Čau. Jo. Ještě, že aspoň ty jsi mě nenasral dneska, ty. Ne, já mám účtu, Honzo. Včera měl jsi tu účtu, počkej, jo? Jak ti nasral, však si tě mal natřít, Hanzi, kurník. Honzo, viděl jsi včera tu účtu? No, 2 vteřiny, viď, nebo kolik. No, a dneska taky, viď, já vím, co se sluší. Jo, no, když to Roman je normální hulvat, ten má vychování řeznického psa, ty vole. Přesně tak, jo. Třeba s ním trochu zanést. A toho slyším, jak chodí po příboru a každý mu dobrý den, ale oni si myslí, že je to slušný člověk. Já jsem slušný člověk. No. Já se ještě vždycky omluvím, když se mi to něco povede. Jasně. No, jasně. Se tady omluví, když vyhraje třeba nikdo, jenom já. No, já už tě slyším, jak mlíkárně říkáš, hele, to jsem to těm debilům zase nám dal. Ne, tak se to neříkám nikdy. Romane, ti poradím, keď nevyhráš, nemusíš se ospravedlňovat. Tak čus, mějte se dobrou. Čau. My si Romana preveríme na Novom Zélandě, tam čau. Nám to ukáže. Tam vůbec, to je kopečky, ne, to mi nebude. A tak dneska to bylo možná štěstí. Ty jsi, Romane, ty jsi schopen si tam ještě zaletět předtím, než se to poletí. No, počkej, a ty si poslal... Aerolinkama teda myslím. Eriku, a Romanovi si poslal maila, že je klubová třída, jo? Nebo něco takového? Roman poletí Blaníkom. Ano, to bych chtělo. To nám stejně nanda prdel, vole, to je jako... Co jsem to chtěl, jo? To poletí, vole. Podíváme se... No, počkej, a ty si poslal... Aerolinkama teda. Na co se chceš podívat? Nějaký major mi píše, Michal Ondraček, ty jsou dobře na valení, pojď stát. Výsledky, keď doletí Bčko, hej, samozrejme, teda neviem, či tam ešte niekto letí na Bčku, hneď sa pozrieme, ešte sú tam dvaja. Jak si ho pozdil si? Čak zlepený tento Kanagom ešte letí. No, tak prozatím to drží dobře, no, tak... No Lubo, keby si chcel vedieť, tak Roman na tom kopci, kde nám to prefúklo, chytil mrak. Koukal som na to už. No, to je presne to, čo sme tam mohli zrýchliť o tú minútu. Rekám, to bolo šťastí, no. My sme tam tiež mali mrak, ale keď sme tam doleteli, bol za kopcom. To je hodne o šťastí aj, no. Tak človek musí mít aj to šťastí. Za jezerem, jo. Ten krpál. Posledný kopec, čo bol na... Ani neviem, ktorý to bol leg, lebo ich dneska bolo veľa. Ja som už tak nestihol. Před třetím otočákem ten kopeček, tak tam, no. Michal no, píše... ten ja som nestihol. Vana píše, že děkuje za stream a že je opilý jak Dan, vole. Zase hodně kroutil hlavou. Jo, občas jsem se zapomněl, ale spíš jsem se díval na sebe na kopce, ne na mrak. Si dali při každém tom kroucení toho panáka, víš? Ne, to prostě já nevím, no.
Tak to utnem. Zajímalo, kde to normálně letěl.